Dobrý den, vítám vás ve Skleném nad Oslavou, dříve také Sleny, Sklený. Z těchto důvodů byla do znaku začleněna Sklená huť jako symbol historie a jména obce. Nacházíme se před objektem, který stojí na parcele, zastavěné ploše a nádvoří o celkové výměře 510 metrů čtverečních, který byl v minulosti obchodem se smíšeným zbožím, se zázemím, sociálním zařízením a sklepem o celkové výměře 148 metrů čtverečních. Pojďte dál. Vzhledem ke kouzelnému okolí můžete nemovitost přebudovat na rekreační byty, doplnit svým záměrem infrastrukturu obce nebo zvolit nebytové prostory pro podnikatelské aktivity, neboť před objektem se nachází 9 parkovacích míst, které budou ve vašem vlastnictví a 2 garáž, ať již pro auta, motocykly nebo třeba na kola pro půjčovnu kol. Byt 3+1 se sociálním zařízením a spižírnou má celkovou výměru 78 metrů čtverečních. Pojďte nahlédnout. Schodby je nástupní prostor do podkroví o celkové výměře 220 metrů čtverečních, kdy nám vysoká sedlová střecha umožňuje rozmanité možnosti využití. Svým charakterem je Sklené nad Oslavou pod horskou obcí. Nachází se 15 km severně od Velkého Meziříčí a 18 km jihovýchodně od Žďáru nad Sázavou, ve které žije 230 obyvatel. Svojí polohou u silnice první třídy číslo 37, hlavní železniční trati z Brna na Žďár nad Sázavou, s vlakovou zastávkou a autobusové dopravě, je obec snadno dostupná turistům, rekreantům i milovníkům přírody. Kolem obce se rozprostírá kouzelná příroda, která zaujme v létě ty, co milují relax u vody se svými 12 rybníky, z nichž největší je Velký Sklenský rybník, který byl vystavěn již roku 1510. V obci se každoročně první neděli v červnu koná slavnostní pouť, zasvěcená svaté paní Marii. V obci pracuje sbor dobrovolných hasičů, který pořádá tradiční masopustní průvody, spoustu dalších kulturních a sportovních akcí, jak pro dospělé, tak i pro děti. Bude to váš vysněný domov? Nebo dům, kde rozvinete své podnikatelské aktivity? Kontaktujte mě mailem nebo na telefonním čísle, ať si můžeme domluvit termín společné prohlídky. Hezký den!